Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Martin Koller, vojenský analytik a odborník. Pane Kollere, dobrý večer, jak se slyšíme? Dobrý večer. Takže ještě jednou dobrý večer všem, pokud neslyšeli. Neslyšeli, protože se to nějak zase tady zvrtlo, už je to v pořádku. My jsme měli problémy se spojením, takže proto to. Tak jedeme. Pane Kollere, nebudeme chodit okolo horké kaše. Česká vláda odsouhlasila nákup za předražené ceny vrtulníky firmy Bell, které podle mého laického názoru jsou vrtulníky, jak jsem se dočetl, určené pro námořní pěchotu, pro výsadkové jednotky a asi nebudou moc vhodné pro to používání tady v České republice a pro Afghánistánu nedoletějí. Tak jak to vidíte vy? Tak do Afghánistánu odsud nedoletí v zásadě na svoje nádrže ani na přídavné žádný vrtulník. Ono to výběrové řízení bylo takové trošku divoké. Já jsem k tomu použil dva články jednoho našeho dopisovatele do prvního čísla časopisu Armbet, který bude prezentován v Ostravě na dnech NATO, jinak bude nějak v dohledné době i v prodeji. Standardně je to časopis, který se týká vojenství, vojenské techniky, určité míry vojenské historie. Ano. Takže tam jsou k tomu dva články dohromady, je to na 6 stran. A je tam tedy vlastně uvedeno, že republika měla za prvé několik možností a za druhé je tam uvedeno, že tedy proč a jak to tedy vypadá, řekněme reálně z hlediska vrtulníkový odborníků v porovnání vrtulníků UH-1Y a H-60M. UH-60M, pardon. Takže za prvé, my jsme si mohli vybírat z několika vrtulníků a těch možností bylo několik. První možnost byla nakupovat nic, nákup odložit a počkat delší dobu s tím, že by se využil zbytek resursu pro vrtulníky MI-17, MI-171EŠ a kdyby tedy se zachovávaly i MI-24 bitevní. Zhruba za 15 let mají vstoupit do služby úplně nové vrtulníky v rámci NATO, tedy je to především americký typ Defiant buď, anebo konvertoplán Valor. Jak to dopadne, který z těchto typů bude úspěšně dokončen a zaveden do výzbroje, není jasné, ale to je prostě o kategorii něco jiného, takže my nakoupíme teď vrtulníky, které zavedeme za několik let a za 10 let poté tedy budou mít někde jinde úplně nový typ. Další možnost byl teda nákup vrtulníků UH-1Y, další byl tedy UH-60M, ty proberem teda ex post ještě jako hlavní. Potom byla možnost nakoupit vrtulníky Augusta Westland, což je vlastně národní konzorcium evropské, italsko-britské, Augusta Westland 139, což jsou vrtulníky, které zhruba odpovídají někde těm UH-1Y s trošku, řekněme, komfortnějšími možnostmi. No a potom se objevila, teda pokud bych chtěla naše republika opravdu šetřit, no tak mohla koupit v podstatě civilní verzi starší těch vrtulníků UH-1Y, což je Bell 412, který používá třeba naše policie. Tam jsou ty výkony trochu nižší, ale cena je čtvrtinová, takže kdyby se ten vrtulník dolepil tedy nějakou tou vojenskou avionikou a výzbroj, tak bychom stále vycházeli podstatně levněji. Problém je v tom, že těch vrtulníků UH-1Y bylo vyrobeno velmi malé množství, v podstatě několik desítek kusů a nikdo jiný je vlastně nepoužívá. V jednání je vlastně aktuálně Rumunsko a to je snad jediný stát a tam nevím jistě, jestli tam vůbec by docházelo k tomu, že by kupovali tento vrtulník anebo jestli by kupovali bitevní vrtulník AH-1Z. Takže těchto možností, jak je vidět, je několik. No a teď se podíváme na vrtulníky UH-1Y a UH-60M. Jestli bych mohl poprosit ta vojenská, ta válečnická jména. Oni mají nějaká jména ještě.
Ježišmarja, jste mě zase dostal. Ježišmarja, to no, dobrý. Původně je to Irokes, ta UH1, a já si teď nemůžu vzpomenout, jak jste mě na mě vybafnul, tak si na to jméno prostě nemůžu to jedno. Vzpomenout. To je jedno. UH1Y. Nemůžu. Jasný. Jo, naprosto mi to vypadlo z hlavy. UH60M je Black Hawk. Black Hawk, ano. No, ten italský typ nemá název, ta 412 název nemá, a říkám, já si na toho Vipera, nebo jak se jmenuje, si nemůžu vzpomenout. Viper, ano, Viper. Je to Viper. Ano, Viper. Tak je to dobrý, tak jsem si vzpomněl. Ano, Viper. No. Takže máme tady v podstatě vlastně to výsledné řešení bylo takové, že se rozhodovalo mezi tedy UH1Y a UH60M. No, když se zeptáte vojáků, tak vám v podstatě každý řekne, že by chtěli letat s těmi UH60kami. Proč? Protože ten vrtulník vlastně byl zkonstruovaný na základě bojové praxe vrtulníku UH-60 starších verzí, teda ve Vietnamu. UH-60 pochází z roku 1959. Zatímco teda UH-1Y, pardon, pochází z roku 1959, zatímco UH-60 z roku 1975. A jak jsem uvedl, vlastně s velkým tahounem války v Vietnamu byly právě vrtulníky UH-1, tedy původní jméno je bojové bylo Irokes, říkalo se jim taky UH-1 Huey. No a tyto vrtulníky byly průběžně modernizovány, používaly je různé složky amerických ozbrojených sil, a válka ve Vietnamu přinesla několik důležitých zjištění z hlediska za prvé tedy výkonu těch vrtulníků, za druhé takže dostali druhý motor, aby se tedy zvýšila nosnost vrtulníků, pohyblivost, možnost činnosti ve velkých teplotách a tak dále. A potom tam nebyla nikdy dořešena vlastně otázka vnitřního prostoru, kde reduktor rotoru zapadá do vlastně prostoru, kde jsou přepravováni vojáci, a ten do určité míry rozděluje. A třetí problém vrtulníků H1 je, že jejich výzbroj, která je lafetovaná v oknech nebo přesně ve dveřích po stranách trupu, a každá ta zbraň, většinou to jsou kulomety, buď ráže 12,7 nebo rotační 7,62 nebo dokonce 5,56, nebo tam mohou být granátomety, každý střílí na jednu stranu. No a tam jsou tedy vlastně tu osádku tvoří pilot a kopilot, pak jsou tam ti dva střelci a pak to má přepravovat 8 vojáků. No, problém těch střelců je v tom, že oni nemohou střílet dopředu, a právě jeden ze základních požadavků na základě praxe ve Vietnamu byl, že vrtulník má mít schopnost střílet vpřed, a to nedokáže ani ten nový UH-1Y. Druhá věc je ta, že ti střelci mohou vlastně vést palbu pouze, když jsou otevřené dveře. Ano. Pokud by zavřeli dveře, tak musí sundat kulomety z lafet. A to je problém, protože v tom případě, jako jestliže má ten vrtulník létat v zimě, oni nebyli, že jo, určené tyto vrtulníky na válčení někde v zimě, ale tady u nás ta zima přece jenom nějaká je, no tak to bude velký problém, protože jako pokud se ten vrtulník požene 200-kilometrovou rychlostí a bude mít otevřené velké dveře na obou stranách, tak je to problém pro všechny uvnitř. No a další věc je, že i ten nový UH-1Y, který má tedy další motorové jednotky, má čtyřlistý rotor a tak dále, no tak tento vrtulník v podstatě má problém, aby všechny ty vystrojené vojáky uvezl jak z hlediska místa, tak z hlediska hmotnosti. Prostě on má nosnost menší asi o 0,5 tuny než UH-60M. Vrtulník má dvě výhody. Je lehčí než UH-60M, je menší než UH-60. To jsou jeho výhody a má díky tomu o něco větší stoupavost, to znamená stoupá rychleji ve srovnání s UH-60. Naopak má poměrně malý dolet a může ho jen omezeně zvýšit pomocí nějakých malých přídavných nádrží, ale ten dolet je prostě malý.
Není jasné, zda i u této poslední verze, která, jak opakuju, byla vyrobena pouze v několika desítkách kusů, já si přesně ten počet nepamatuju, asi 86 nebo kolik. Jo. Více jich prostě nevyroblo, což je strašně malá série i z hlediska servisu, oprav a tak dále, zatímco UH60 bylo vyrobeno celkově přes 4000 kusů a té verze M asi 1500. No. Takže tento vrtulník má problémy teda z hlediska jak prostoru, tak nosnosti pro současné vojáky. A jak říkám, je tam opravdu to malý počet vyrobených kusů, což je vždycky problém z hlediska servisu, oprav. Zvlášť, když se jedná o dlouhodobou službu a musíme si uvědomit, že ty vrtulníky by měly sloužit asi 30 let. No a tak se podíváme na UH-60M, tedy na soupeře. A to je vrtulník, který vyrobený, jak jsem již uvedl dvakrát, se budu opakovat, na základě praxe vrtulníku UH-1 v několika verzích, které fungovaly v Vietnamu. Vrtulník má zhruba o půl druhé tuny vyšší nosnost a navíc, pokud je teda prázdný, tak uveze na háku pod trupem asi 6 tun, takže může s úspěchem převážet různá terénní vozidla a podobně. Vejde se do něj v celku pohodlně 8 vojáků plus 2 střelci plus dvoučlenná osádka s tím, že ti střelci mohou vést palbu vpřed v případě potřeby a mohou střílet z otevřených oken, nemusí být tedy otevřené celé dveře. Kromě toho může vrtulník nést na bočních křídlech, aniž by to překáželo vojákům při nastupování a vystupování. Může nést další výzbroj plus dvě, po každé straně dvě velkoobjemové nádrže, takže má obrovský dolet a navíc velze pro speciální jednotky mají i nástavec pro tankování za letu ve vzduchu. Takže tam je ten dolet opravdu už tisících kilometrů. Důležitá, jak říkám, ta palebná síla, ta nosnost, jak říkám, má menší stoupavost trošku, než ten UH-1Y a je o něco těžší. Nicméně mluvil jsem s vojáky a ti říkali, že kdyby si teda vybírali oni, tak by si jednoznačně vybrali UH-60M. Cena je téměř srovnatelná, provozní náklady jsou asi o 15% vyšší u UH-60M. Takže proč ti naši nevybrali tenhle ten vrtulník? A no to je jedna otázka. A druhá otázka, nebo zvlášť názor na to, a druhá otázka, k čemu tyto vrtulníky explicitně slouží? Jestli vůbec budou pro naši armádu v českých podmínkách využitelné? A pak se zeptám na další otázku. No tak když se podíváme, k čemu jsou vrtulníky, vrtulníky v podstatě v bojové situaci slouží k manévru v ose Y, to znamená normální vojáci se pohybují po rovině, byť třeba zvlněné, ale je to furt osa X, Y a vrtulníky, tedy se mohou vést manévr vrchem, přemísťování vojáků a tak dále, což je tedy v té ose Z, nikoliv Y, jak jsem v první chvíli řekl. A mohou plnit tedy více úkolů, jako moderní armáda celkem vrtulníky nějakým způsobem potřebuje, zvlášť z hlediska tedy rychlého manévru, odsunu raněných, zásobování. Tam je těch u víceúčelových vrtulníků, je těch funkcí plno. Problém je jinde, oni nakonec tedy těch vrtulníků UH-1Y chtějí koupit pouze 8, což je opravdu teda hodně málo. A k němu nakoupili 4 bitevní AH-1Z, ano. Což je modernizovaný typ, vlastně Kobra, potom byla Super Kobra. A těch bylo by ještě vyrobeno výrazně méně, než teda těch UH-1Y slouží také jenom u námořní pěchoty. Já bych jenom z hlediska toho typu uvedl, že vůbec v celkovém americkém letectvu armádním je těch vrtulníků asi 130 posledních. A už před rokem tedy měly být vyřazeny kolem toho velký povyk, protože tím by vlastně nelétalo u armády, to je US Army, vrtulníky UH-1 žádné a zbylo by teda to, co létá u námořní pěchoty, těch několik desítek. Takže kolem toho byl velký povyk reprezentantů firmy Bell a některých kongresmenů na ně napojených a tak dále. No každopádně k tomu vyřazení asi dojde a komické je, že do výběrového řízení na nový vrtulník, který by nahrazoval v rámci
rámci armády, tedy US Army, ne tedy námořní pěchoty. Ty zbývající vrtulníky UH-1 je přihlášen právě ten italsko-britský Augusta Westland 139, který prezentuje pro americkou armádu americké konzorcium Raytheon společně s italským konzorciem Leonardo. Bylo by tedy opravdu komické, kdyby to nakonec dopadlo tak, že vrtulníky u americké armády nahradí italský typ, který vlastně zároveň je protivníkem jejich modernější verze u nás. A takže tady dochází k velkému vyřazování a tím, že se nakupují ještě ty čtyři bitevní, tak je to zdůvodňováno tím, že tedy vrtulníky bitevní potřebujeme, no to je sice pravda, ale zase AH-1Z je ve srovnání s jiným americkým vrtulníkem AH-64 opět tedy ten slabší brácha, když to řekneme na rovinu, tam je nepochybně slabší výzbroj v první řadě a celkově ta avionika vrtulníku AH-64 je vyloženě tedy řekl bych o jeden stupeň výše než u toho AH-1Z. Kromě toho čtyři bitevní vrtulníky je směšné množství. Ono se to zdůvodňuje tedy jedním konstrukčním faktem, že vlastně UH-1Y a AH-1Z mají stejnou motorovou část, vlastně včetně reduktoru, včetně ocasu tedy toho vrtulníku a té vyrovnávací vrtulky, takže se to dá de facto přehazovat kus za kus. To je sice pravda, ovšem u těch jaksi malosériových výrobků to bude stejně asi problém. Já bych zde upozornil ještě na jednu věc, tedy u nás došlo k rozhodnutí nakoupit skutečně malosériový produkt, zatímco typ, jak jsem uváděl, UH-60, to je 4000 vyrobených kusů, 1500 asi toho typu M, potom jsou ještě nějaké množství vlastně modernizovaného amerického typu E, který má téměř stejné řekněme, charakteristiky jako to M-ko, ale důležité je jedno, ty UH-60 jsou skoro všude. Poláci je vyrábějí v licenci, Slováci je nakoupili od Američanů a Rakušáci je mají ve výzbroji taky, plus některé další státy NATO, plus americká armáda. Takže všude kolem bude vrtulník UH-60, řekněme v různých verzích, ale přeci jenom to znamená, že tam budou možnosti nějaké kooperace v servisu, budou tam možnosti z hlediska společného nasazení, protože ty výkony jsou obdobné, výcvik je obdobný těch vojáků a tak dále. Zatímco my se staneme evropskými exoty s typem UH-1Y. A to jsem se chtěl, to je ta další otázka. Já jsem se někde dočetl, že třeba Maďaři, ale i Poláci právě uvědomí, že se mají modernizovat ty americké vrtulníky, tak oni modernizují ty ruské vrtulníky MI různých modifikací a čekají, protože oni jsou na hranici životnosti 30 let, ale oni říkají... nejsou, oni mají asi 10 let ještě rysu. Přesně tak, ještě, že nejsou, ale ano, máte pravdu. Ale, že oni právě jsem se dočetl, že čekají, až se vyvinou ty nové, o tom jste hovořil, tak proč pro boha my jsme neměli dost těch funkčních vrtulníků MI, těch ruských, různých modifikací? No my jich máme samozřejmě dost, říkám, je tam desetiletý resurs, navíc LOM Praha, ten je zařízen na jejich servis a opravy, dokonce se na nich dělali na několika kusech modernizace pro Afganistán a úpravy, takže z tohoto hlediska by nevznikl žádný problém. Jediný problém byl z motory, které vlastně se dodávaly z Ruska. Přestože se vyráběli na Ukrajině, ono je to vlastně tak, že ukrajinská firma Motorsich to vyráběla, ale z obchodního hlediska do zahraničí to šlo vlastně přes majitele, řekněme, konstrukčních práv nebo patentů, což je ruský rozbor na export. Takže vlastně my jsme to mohli nakupovat z Ruska od Ukrajiny. A samozřejmě vzhledem k těm všemožným embargům a tahanicím se to stalo politicky nevhodným. Ale vtip je v tom, že Motorsich nedávno koupili Číňani a vůči těm žádné embargo nemáme. Jo, takže to je jen tak mezi námi. Takže i ty motory, které jediné byly opravdu takové problematické, tak i ty bychom si dokázali opatřit, protože tam samozřejmě to opotřebení je. Jo, takže je naprosto reálné, že by ty současné vrtulníky mohly létat zhruba asi 10 let, možná i o něco déle.
jak jsem uváděl na začátek. No takže to je, tady se mluví o tom, že to je v podstatě politická objednávka, kterou dohodl předseda vlády ve Spojených státech, a tam je tendence, aby se podržela firma Bell, protože jak jsem uvedl, tady ta malosériová výroba vlastně skončila i těch UH1Y a H1Z a oni nemají zákazníky, momentálně vlastně jenom servisují zavedené UH1, které postupně končí v Evropě, nahrazují evropské vrtulníky a vyvíjejí, jak jsem uváděl, tedy ten konvertoplán V280, tuším Valor, který by měl být jedním ze dvou pretendentů na náhradu vůbec tedy vrtulník této kategorie v rámci amerických ozbrojených sil. No ale ten vývoj odhadem potrvá minimálně 10 až 15 let, takže to není jednoduché a byl by v podstatě v té době už jenom servisoval, což je, takže pro ně je dobrá i zakázka nějakých těch 12 vrtulníků pro Česko. Jo, a řekl bych, že tady je asi důležitější ta zakázka pro Bell než naše letectvo. Další věc, probíralo se v tisku, že ty vrtulníky jsou předražené. Mimochodem, četl jsem takovou vtipnou glosu, že nákup předražených vrtulníků od firmy Bell je cena za úsměv Donalda Trumpa a podání ruky Andreji Babišovi v oválné pracovně v Bílém domu. Já to nedovedu komentovat, protože já tu cenu neznám. Prej to je předražené, tam se hovoří, že nás to bude stát 14,5 miliardy. Takhle, když to řeknu, oficiálně na internetu se uvádí jednicová cena asi 21 milionů dolarů za kus, za tu UH1Y. Jako já, kdybych věděl, že tohle budeme probírat, jak jsem si přinesl tabulky. Jako ty, já je nemám tady, já je mám o patro níž v domě. Ale tam je uváděná, myslím, cena asi 21 milionů, a všem to je jednicová cena, jde o to, co se na to nalepí. Prostě tam je, tam k jednicové ceně jdou daně, k jednicové ceně jdou otázky školení pilotů, školení techniků, výzbroje, sad náhradních dílů na určitou dobu a tak dále. Ta celková cena vlastně za ten kus, takzvaná systémová, může být podstatně vyšší. Další věc. Četl jsem a ptám se vás, jste odborník, prý se budou ty naši opraváři, vzpomínal jste LOM Praha, tak ti si s těmi Mikojany, s těmi ruskými vrtulníky hrali, dokázali poradit. Kdyby se tam jakoby restartovali ještě, aby tam vydrželi těch 10-15 let, než vyjdou ty nové typy vrtulníků, jak jste o nich hovořil, tak zaprvé by ta naše opraváren, ta technická část, ta záložní technická část, ta by byla bezproblémová. Za druhé, říkal co to správně, my bychom to nakupovali jakoby od Ukrajiny, s kterou jsme teďka kamarádi, proti Číně nejsou taky žádný sankce, aspoň tedy ze strany Evropské unie. Tak proč ty naši pospíchali právě na ten nákup? Já to jinak nevidím, než jako úlitbu. No, politická objednávka, přesně, no, jak tak jsem říkal. Já to vnímám jako politickou objednávku. Jinak je to asi těžko zdůvodnit. No a máme tu nějaké rušení. Máme nějaký, já tady koukám, že nám tady nějak telefon do toho nějak blbne, ale nikdo nevolá, tak jestli nás někdo poslouchá, nevím. No to zcela určitě. Jako poslouchá nás hodně posluchačů, ale odposlouchá. Zeptám se jinak, pane Kolere, na co přesně potřebuje naše armáda bitevní i ty druhé vrtulníky? To jsem uváděl, je to v podstatě výškový manévr. To znamená, že jestliže tedy vojáci mohou postupovat rovně nebo obkličovat, no tak jako když jdou vrchem, tak to jde za prvé rychleji, když letí, a za druhé tedy mohou vlastně udělat obklíčení vrchem, přehradit protivníkovi cestu, napadnout to zezadu a tak dále. Jak jsem říkal, jsou tam i nějaké ty otázky evakuace, zdravotníků, logistiky. Těch důvodů je řada, neexistuje armáda moderní, která by neměla víceúčelový vrtulník. A myslíte si, že naše armáda na území České republiky by někdy v boji tyto vrtulníky mohla využít, když já osobně jsem přesvědčen, že v rámci historických zkušeností se naše armáda od dob husitů na našem území vůbec nebránila?
V zahraničí ano, ale tady u nás ne. To je věc druhá, to je těžko k posouzení. Já se na to dívám z odborného hlediska, prostě, že vrtulník je pro moderní armádu věc potřebná. Jo, to je prostě objektivní realita, jestli tady bude lítat Mi-17, UA-1, UA-60, AV-139, Bell-412, nebo Defiant, nebo Valor, je svým způsobem z hlediska obecného požadavku asi lhostejné, ale faktem je, že vrtulník zajišťuje zvýšenou mobilitu pěchoty. Teď se chci zeptat ještě na další otázku související s těmito ohromnými nákupy. My si budeme muset koupit prý 1200 kusů těch užitkových vojenských vozidel. 1200 kusů jakých vozidel? Na místo UAZu. Ach, to už UAZu dávno tolik nemáme. To je na místo UAZu a Defenderu, které mimochodem teda Land Rovera také prodali, myslím, že také do Číny. Jo. No jo. A takže ano, jako, tam jako ta náhrada asi bude potřebná průběžně. Já nevím, jestli jich bude třeba zrovna 1200 a v jakém časovém horizontu, ale řekl bych, že ta náhrada je relativně na spadnutí, to je pravda. Ano, já o tom vím, protože jsem nedávno o tom hovořil s členem braného výboru, panem poslancem Víchem, a on říkal, že ty UAZy nebyly špatné, ale už jsou za hranici životnosti, což teda s tím souhlasím. Tak jsou ve službě některé 40 let, že to už je poměrně hodně, jezdí to v bahně, jezdí to ve vodě. Jako byly pohodlné, jako dobře to pérovalo, musím říct, jako Land Rover, jako vedle toho kostitřas. Tak já bych se vám přiznal, pane Kolere, tak já jsem v tom UAZu nikdy v životě nejel. Já jsem jel ještě v tom starém Gaziku. Já taky. Ale v UAZu jsem nikdy nejel, takže nevím. Zeptám se na úplně na jinou oblast. My jsme se posledně hovořili, už je to, myslím, že tak minimálně půl roku, 30 roku, že by se měla přezbrojovat naše armáda. Nikde jsem se o tom nedočetl zatím. Jak tady je ten stav přezbrojování naší armády? Máte o tom nějaké povědomí? No, takhle na to je nějaký projekt, který se zpracovával už za bývalé ministryně a předbývalého ministra a tak dále. Na to je v podstatě jakýsi projekt, jakýsi harmonogram, který vychází z určitých financí. Tady je v podstatě k přezbrojení téměř všechno, že jo? Tady by se měly modernizovat tanky, měly by se modernizovat samohybná děla plus nakupovat nová protiletecká obrana, to je katastrofa, ano. Tam by se mělo doplňovat vůbec hodně. Automobily jsou ojeté, řekl bych, že se relativně zbytečně má nakupovat další dopravní letoun Casa nebo dokonce dva, tam to jsem jako nepochopil, k čemu nám to bude dobré. Je tu samozřejmě otázka elektroniky, radarů, že jo, 8 radarů izraelských by se mělo tedy podepisovat konečně po letech, koncem roku a tak dále. Ono jako těch zastaralých věcí je tady plno a některé věci, které byly nové prostě před 20 lety už zase nové nejsou, takže by se měly modernizovat, což jsou třeba tanky T-72, tam by se to mělo tedy modernizovat, včetně teda dokonce i těch úplně starých verzí, které modernizované nemáme, pokud tedy chceme dosáhnout nějakého rozumného počtu, protože z 30 tanky jsme pro smích. Poměrně rozsáhlá modernizace byla vlastně tím, že se zavedly obrněné transportéry kolové Pandur, kterým se tedy v jedné verzi říká bojová vozidla pěchoty kolová. No, to je trošku jako nadnesené, ale to je věc druhá, takže to jsou vozidla odpovídající zhruba zahraniční výzbroji v té lehčí kategorii. Potom se nakouplo poměrně dost vozidel LMV, u nás se tomu říká LOV, to jsou ty čtyřkolová vozidla od italské firmy Iveco, které dneska taky součástí Leonarda. No tak to jsou vlastně viditelné modernizace, které proběhly, plus se nakupovaly protitankové řízené střely, navyšoval se počet protileteckých přenosných kompletů RB-70, podle mě už budou pomalu vystříleny z ruční střely 2, střela 10 už taky pomalu nebude mít samohybná čím střílet, takže já bych řekl, že jako nejděsivější situace je v protiletecké obraně a poměrně velkého potřebování z hlediska dělostřelectva. Tam to tedy podle mě opravdu hoří a navíc teda
Někdy v únoru se předpokládá, že by se teda mělo ukončit výběrové řízení na pásová bojová vozidla pěchoty, kterých by mělo být přes 200, no tak doufám, že se k něčemu dopracují, hlavně, že koupí něco dobrého, ne zase nějakou úlitbu někomu jako paní Merklové a podobně, kdy nám Němci s pomocí místních pomáčů chtějí nacpat tu nejhorší možnost, což jsou bojová vozidla pěchoty Puma. Aspoň v tom současném provedení, dodávám. Z jiného soudku, ale je to přesně na vás otázka. V současné době tvrdí Američani a tvrdí Saudové, že na Saudy zautočili Iránci, protože se k tomu sice přiznali Jemenci, ale ty já to nemají, takže zautočili drony na ty saudsko-arabské plošiny, ropné věže. Na druhou stranu Američani dodali těm Iráncům protivzdušné zařízení Saudům Patriot. Jak to je možné, že ten Patriot ty drony neobjevil ještě dřív, než tam mohli ty svý rachejtle pustit na ty věže? No, ono je to takové komické. Chtělo by to, aby lidi viděli mapu. Ona je Saudská Arábie oddělená od Iránu vlastně vodou. Tam je Perský záliv. Ano. Na severu od Saudské Arábie je Kuvajt a nad ním je Irák. No. A dole jako zase ze zadu, z druhé strany od Saudské Arábie je ten nešťastný Jemen. Tam se střílí přes pouště. Zajímavé, že tedy z Iránu ty drony, oni to teda nebyly všechno jenom drony, oni tam údajně tedy se střílelo i ex-sovětskými řízenými střelami H-55, což je něco podobného jako Tomahawk americký. Aha. A oni to vyrábějí navíc tedy Iránci a Číňani v modernizované verzi, takže my úplně přesně nevíme, co to dokáže, ale bude to asi slušné, aspoň co jsem slyšel, že Iránci hodně pokročili s tou modernizací toho dneska staršího typu. Je to vlastně předchůdce kalibru. A tady je zajímavé jedno. Za prvé, jak bylo správně uvedeno, tam je 12 baterií Patriotů. Což je poměrně hodně. Radary dosáhnou až do Iránu. Na mořské hladině se nemají kde ty řízené střely nebo drony schovat. Kromě toho, tam jsou dvě britské a dvě americké válečné lodě posazené v přístavech saudských a ty Američani mají systém Aegis nebo Aegis originálně řecky, který by teda měl také tuto létající munici zachytit, takže tam je to doslova protkáno radary, které by to měly chytat. No právě. No a druhou stranou je, že ty vlastně, když se na to podíváme z hlediska sever, západ, východ, no tak vlastně ty útočící vzdušné prostředky, když by přilétaly z Iránu, tak by přilétaly vlastně ze severovýchodu. Do určité míry trošku severně je to totéž z Iráku. A kdyby přilétali z Jemenu, tak je to naopak od jeho západu. Ale díry v těch zásobnicích, nebo jak bychom to nazvali, to jsou taková obrovská jakoby sila kruhového průměru nebo kruhového tvaru. No tak ty jsou vlastně směrem na severozápad. To znamená, že by to museli ty útočící prostředky obletět. Do určité míry oblétat. Druhá věc je, že tedy vlastně nevypukl žádný požár. Tam jsou jenom díry a ty díry v podstatě neodpovídají hlavicím od H-55, protože H-55 má asi, já nevím, 150-200 kg hlavici, to by byla strašná díra a ty díry tak velké rozhodně nebyly. Jo, takže je otázka, co tam vlastně spadlo, na koho a co tam letělo a co tam neletělo a proč se nic nechytilo. A odkud? Je to celé takové divné. Že jo? Navíc tam nesedí ani počty, protože Jemenci říkají jiný počet, Američani říkají jiný počet, Iránci to nepřiznávají vůbec, jo. Iráčani vlastně, kdo by tam střílel z toho Iráku, pro boha, tam jsou ještě Američani, že jo? Ano. Takže to je takové celé, je to takové nějaké podivné a ty trosky, co ukazovali, no ty mohli sebrat kdekoliv těch dvou tak údajně sestřelených kusů.
Zeptám se ještě na jednu věc. Taky se spekuluje konspirativní teorie, že vzhledem k tomu, že volby bylo před volbama v Izraeli a nakonec se ukázalo, že ty volby dopadly patově, tak Netanyahu, že potřeboval udělat nějaký válečnický akt, takže jestli pak ty drony a ty rakety nevylítly z Izraele nakonec. No já jsem to slyšel, ale to se dá těžko prokázat, odpovídalo by tomu teda to umístění těch děr, to je pravda, ale zase ty řízené střely ty mohou manévrovat, takže to zase není takový problém, aby to obletěli, kromě toho, když by to vzali vrchem přes poušť nad Saudií od Iránu nebo Iráku, no tak by se samozřejmě dostali zase lépe mimo ten radarový deš nebo radarový kryt. Jako nedá se úplně stoprocentně asi vyloučit nic, ale kdyby tedy chtěl Netanyahu prosazovat silnou ruku, tak by se k tomu hlavně musel přiznat. No právě, on se k tomu nepřiznal, tvrdí, že ne, přiznali se k tomu Jemenci a Spojené státy, a teďka nevím, který to byl, jestli to byl ten Bolton, nebo který to říkal, že Jemenci na to nemají. Aby tam takhle... No, Jemenci na to klidně mají, protože spolupracují s Iránem. Není přece problém, aby jim Irán nějaké řízené střely s plochou dráhou letu a drony dodal. To zase jako bych vůbec neviděl jako problém. Další taková věc by mě zajímala. Teďka probíhá taková strašlivá válka, skrytá proxy, mezi Tureckem a Spojenými státy, protože Erdogan si dovolil objednat a už zaplatit a dostal už od Ruské federace S-400. Hmm. A na druhou stranu ale chce od Spojených států ty F-16, ty modernizované. A oni mu je nechtějí dát. F-35, ne? Nebo F-35, ano, pardon. F-35. No jo, no. Co s tím? To je samozřejmě problém, protože Erdogan je zvyklý si dělat, co chce, to byl v Evropě vždycky, že jo, to používal Merkelovu a spol jako toaletní papír. No a patrně Trump se asi nenechá používat jako toaletní papír, no takže to napětí tam je, na druhé straně je tam samozřejmě snaha Ruska přetahovat Turecko na svou stranu, i když já říkám stále, že Turkům se nedá věřit, že to jsou podvodníci a nakonec oni jsou schopni ty S-400 koupit od Rusů a pak je nechat Američanům, jo, takže to já jako aha, nevím, no a to všechno svoje problémy a peripety. Ale ještě se zeptám, je pravda, že ty ty S-400, že dokáží zaměřovat americké věci nebo nepřátelské věci vůči Ruské federaci, ale nezaměřují vlastní rakety. No já bych řekl, že dokážou zaměřit cokoliv, že to zase jako, že nedokážou zaměřit vlastní, to by mohlo být jedině dáno programem, ničím jiným. Že by tam fungoval nějaký rozpoznávací systém, který by to odpojil, to sledování, ale jinak jako jestli je letí ruská nebo americká. Je to jedno toho systému. No. Další taková věc, která by mě zajímala v této oblasti, a taky tomu trochu nerozumím, proto se vás ptám jako odborníka, tak uvažuje se, zase tady vykřikoval Donald Trump, že on získává nadvládu nad Ruskem, co se týče vesmírných zbraní. A to i přesto, že Rusové mají nějaké super rychlé, nechytitelné střely na jaderný pohon. Tak jak tomu máme rozumět? To už přenesou opravdu něco podobného, jako dělá Ronald Reagan s těma vesmírnýma laserama? A tak ty vesmírné lasery se testovaly a testují, samozřejmě testovaly se různé, jako zavedené už prakticky výzbroj jsou u námořnictva ty lasery, nebo je to před zavedením. To není jenom o laserech, jako takhle Donald Trump je velký showman, řekněme si to na rovinu, takže ho vždycky jako nemusíme to jeho show brát vážně a drnká na nervy a to se děje s obou stran, že jo. On může mít, jako si myslet, že má převahu, třeba ji nemá, nebo ji má. Jako oni, Američani, zase nelze podceňovat, oni mají samozřejmě také kosmické projekty, ty vyvíjejí vlastně různé ty raketoplány, vesmírné kluby,
zákuzáky a hyperzvukové stroje vyvíjejí v podstatě od 50. let. Takže rozhodně bych je nepodceňoval, jestli má podle nějakého názoru. No by se muselo tedy říct přesně a konkrétně, proč tedy si zrovna americký prezident myslí, nebo proč uvádí, že tu převahu má. Jestliže to řekne naprosto obecně, no tak to může být jenom propaganda. Asi jo. Teď se vrátíme zpátky do České republiky. Jste vojenský analytik, historik. Co říkáte na keci, teď ohledně, teď mám na mysli ty tanečky ohledně sochy maršála Koněva, na keci o tom, že Rusové přišli do osvobozené Prahy. Že kdyby nepřišli, tak Praha se osvobodila sama. Ano, tak já už jsem to popisoval na Parlamentních listech, myslím, že i na Nové republice, teď jsem se k tomu vyjadřoval na Sputniku, tak v podstatě situace byla jaká. Pražané povstali samozřejmě, připomněl bych, že první byl Přerov. Ano. A pátého povstali, no byl to problém, protože měli naprostý nedostatek zbraní, munice, stavěly se barikády, měli štěstí, že Němci už neměli pohonné hmoty prakticky pro letadla nebo téměř žádné, takže nemohli udeřit ze vzduchu. V Praze bylo německých vojáků relativně málo na velikost města, a takže ho táhli v podstatě potom ze severovýchodu a z jeho západu vlastně z Benešovska táhli tedy především skupiny SS, aby Prahu tedy, aby tak řekl, spacifikovali. Pak je tu ta známá otázka Vlasovců, nebo takzvané ruské osvobozenecké armády, kterým se teda nasadila svatozář hrdinu. No tak já bych začal těmi Vlasovci, takzvanými podle jejich šéfa generála Vlasova, což byl vlastně sovětský generál, údajně tedy dobrý generál, vysoce hodnocený, který byl zajat v roce 1941, no a poté ho Němci tedy v zajetí přesvědčili, aby začal budovat vlastně antikomunistickou nebo antistalinistickou armádu z vojáků, kteří buď přeběhli nebo byli v zajateckých táborech a tak dále. Ona je otázka, kolik jich tam šlo jenom proto, aby vůbec přežili, protože hodně. Zajatecké tábory pro sovětskou armádu byly naprosto zločinné, tam zahynulo 3,5 milionu sovětských zajatců, samo o sobě grandiozní německý válečný zločin. A takže ta skutečně ta takzvaná ruská osvobozenecká armáda, označovaná jako Vlasovci, vznikla, byla podřízena vlastně říšskému vůdci SS, to znamená Heinrichu Himmlerovi, takže de facto byla podřízena zbraním SS. Bojovala na východní frontě proti Sovětskému svazu, bojovala na západní frontě, ve Francii někteří tito vojáci dokonce stříleli v Normandii při vylodění do spojeneckých vojáků. Jsou doloženy případy, kdy byli tito vojáci nasazeni jako do trestných výprav proti Francii, proti francouzským civilistům, kde páchali válečné zločiny. Proto byli jednoznačně hodnoceni jako nepřátelé, jako zrádci a proto taky značnou část z nich Američani a Britové vydali zpátky a nepřevzali jako zajatce. Ano. To je první věc. No a co se týče, oni se dokonce, pokud jsem správně informován, podíleli na pacifikaci Varšavy, kde se také podíleli teda na válečných zločinech. Ale tady je důležité jedno, vlastně ta skupina, nebo přesně řečeno část divize generála Buněčenka, která pomáhala povstalcům v Praze, tak učinila zaprvé v rozporu s rozkazy Vlasova. Generál Buňačenko se svým štábem se domníval, že by se mu mohlo podařit na poslední chvíli změnit kapitulační podmínky, když se připojí k spojencům nebo tedy k povstalcům, zradí Němce a že by mohl dopadnout lépe, než jim hrozilo, protože oni dobře věděli, že spojenci je tak nějak neuznávají a že jim skutečně hrozí vydání do Sovětského svazu a tam bylo zlé, protože tam v podstatě důstojníky většinou popravili a řadové vojáky poslali do pracovních táborů do Gulagu. Ano. No, takže zde si musíme říct, že skutečně tedy Buňačenkovi vojáci pomohli v části Prahy výrazným způsobem obráncům. To je nepopiratelný fakt. Na druhé straně, když došlo k dohodě
mezi vedením povstalců reprezentovaným generálem Kutlov a Schrem a tito a Němci s tím, že vlastně povstalci, dá se říci, kapitulovali uzavřením příměří a nechali Němce teda odejít. A zároveň stejné povstalecké vedení odmítlo oficiální spolupráci s Buňačenkem. No v té chvíli se vlastně Vlasovci sebrali, nechali Pražany, ať už to dopadne jak chce, ať je třeba Němci sežerou a utíkali na západ k Američanům. Takže oni zradili ještě jednou. Nejdřív zradili Sovětský svaz, potom zradili své nové kamarády Němce a nakonec teda zradili ještě Pražany, když je nechali na pospas Němcům. Tak to je otázka Vlasovců. Co se týče povstalců, malé počty povstalců, nedostatek výzbroje, nedostatek munice, boj na zdrženou. V podstatě je fakt, že podepsáním toho příměří, které můžeme, jak říkám, označit za kapitulaci, došlo k tomu, že většina Němců z Prahy odcházela zhruba 7. a 8. května už tedy, odcházela a skutečně Rudá armáda přišla do Prahy, kde již byla většina Němců pryč. Nicméně někteří tam zůstali a ještě bojovali. Kromě toho, ten rychlý odchod Němců byl dán právě tím, že se blížila Rudá armáda a to jak Koněv ze severu, tak útvary ukrajinského frontu z východu. V jejich šrámci tedy byl i ČS armádní sbor. A v podstatě ono se mluví jenom o té Koněvově armádě, co postupovala ze severu a oni v podstatě 9. května vstoupili do Prahy i z východu jednotky ukrajinského frontu a před nimi právě tedy Němci prchali, kdyby se neblížila Rudá armáda ze dvou směrů, no tak by se Němci v Praze zabarikádovali, ani by se nehnuli a vesele by se bojovalo a vraždilo. Oni neutekli před povstalci, ani před nimi nekapitulovali, oni se s nimi dohodli na základě aktuální situace, kdy povstalci byli de facto v koncích už s municí a vlastně utekli před tím, aby nepadli do zajetí Rudé armády, takže Rudá armáda vlastně osvobodila za prvé je nepřímo svým tlakem Prahu, že ti Němci prchli a za druhé od těch zbytků skutečně osvobozovala. A oni navíc neuznali kapitulaci ty jednotky SS, které... Jistě, tady... to na ty se nevztahovalo, to je pravda. Takže oni bojovali a vraždili, když ještě 8. na Pankráci povraždili spoustu lidí. A no. Druhá věc, těch sovětských vojáků při ty osvobozování zbytků Němců v Praze padlo na 700. Takže není pravda, že by... Pravdu jich padlo tolik? Ano, já jsem četl materiály, kde bylo asi 696 těch padlých během operace od předměstí Prahy až do vyčištění, do posledního dne vyčištění. A to už bylo někdy 11. května. No, ty vyčišťovací akce byly, já se domnívám, že to nebyla jenom Praha, že to bylo teda i to širší okolí. Ano, ale to bylo až v podstatě až do listopadu to čistili směrem na západ, jak se tam zabarikádovali ty některé jednotky a schovávali se po lesích. Jistě, to ano. No. Takže, co říkáte ale na to, že se snaží, jo a ještě to je k osobě maršála Koněva, pane Kolere, já jsem třeba se dozvěděl, a to, abych se přiznal, tak jsem to nevěděl do této doby, že on odmítl po 21. srpnu 68 odmítl československé státní vyznamenání s tím, že se stydí za okupaci. To může být, já tuto informaci neznám. Já jsem viděl i fotky. Faktem je, že jako celé to show kolem Koněva, to je na politickou objednávku, řekněme ano, si to na rovinu. Ano. Jako na jedné straně nám tedy atomový hřib, pražský primátor tedy nechává jeho kamarád Kolář, který má údajně teda strýce, tuším, pokud je to správná informace, abych tedy zase se nestal nějakým pomlouvačem, který byl stíhán jako nacistický válečný zločinec. No, o to se jmenoval, o to Kolář. No dobře, no. O to, ale není to jeho otec, jak se tvrdilo. Ne, je to nějaký příbuzný. Ale nicméně to příbuzný byl, takže ta rodina patrně je namočená, takže vesele podlézá německým zájmům a sudeťákům.
jako mnohé jiné rodiny, které jsou dnes u vlády. Ano. Když se podíváme do jejich minulosti, tak to byli kolaboranti a zrádci. No takže o co tady jde? Tady se na jedné straně znesvěcuje pomník maršála Koněva, a to já bych ještě doplnil důležitou věc, že je to v rozporu se smlouvou mezi Českou republikou a Ruskem z roku 1993. Ano. Kdy se obě strany zavázaly tedy k ochraně hrobů a válečných památníků. Oni sice naši vykládají, že jako jsou někde zarostlé trávou ty legionářské památníky někde na Sibiři, ale jenom, že problém je v tom, že ty legionářské památníky se nevztahují k druhé světové válce, to je jen tak jako detail. Ale faktem je, že to, co se tady děje s tou sochou maršála Koněva, to je skutečně mezinárodní ostuda, to trapas. A druhá věc je tedy to show kolem Číny, kdy tedy zase atomový hřib tady chce ukončit kulturní spolupráci s Čínskou lidovou republikou. No, tím samozřejmě, co udělá, poškodí naše umělce, kteří tam prostě nepojedou a nevydělají si peníze, zatímco Číňanům nějaké si tam přijede nějaký soubor z Česka nebo nepřijede, si objednají soubor, kde budou chtít jinde, že když to řekneme na rovinu, takže hřib především podrazil naše umělce, když to řekneme na rovinu. A důležité je, že to dělá kvůli Tchaj-wanu, já bych připomněl, kdo byl vlastně generál Čang Kajšek, to byl člověk, který téměř kolaboroval s Japonci, ano. Který vedl válku proti vlastním lidem a který po roce po vlastně občanské válce ukončené v roce 46 uprchl na Tchaj-wan. A to je třeba si připomenout. Na Tchaj-wanu žilo v té době 6 milionů domácích obyvatel, velké části Číňanů, a žili tam relativně v poklidu, kromě toho tedy, že za druhé světové války byl Tchaj-wan okupován Japonci se všemi důsledky. Když vlastně ostrov osvobodili Američani, no tak se o ně opřel Čang Kajšek a první, co udělal vlastně po ukončení války, že ostrov byl de facto vyrabován a veškeré zásoby potravin převezeny na pevninu, kde sloužily armádě Kuomintangu, neboli Čang Kajškově armádě, a na ostrově vypukl hladomor. Poté, co tedy bylo vojska Kuomintangu poražena a jejich zbytky a další jedinci propojení s režimem uprchli na Tchaj-wan, tak jich bylo asi 2 miliony, což je poměrně hodně. A vlastně nikdo z nich nebyl produktivní. Byli to samí vojáci, politici, intelektuálové, kriminálníci a tak dále. A de facto tam došlo k úplnému zotročování toho domácího obyvatelstva, nejli přímo ke genocidě. Tam bylo ozbrojené povstání vlastně kvůli Čang Kajškovi. O tom všem se nemluví. Zdále bych doplnil, že Čang Kajšek měl velmi dobré vztahy po celou druhou světovou válku s nacistickým Německem. Kuomintang v řadě případů byl v podstatě obdivovatelem nacistického Německa a mládež Kuomintangu byla organizovaná přesně podle organizace Hitlerjugend. Takže kdyby nebyl Čang Kajšek ve válce s Japonci, aspoň částečně, tak by to byl vlastně další spojenec nacistů. Ano. A takovéhoto člověka a vlastně stát, který vznikl na základě takovéhoto člověka, který není uznáván v OSN, no tak jako tento stát nám tady obhajuje atomový hřib a jemu podobní na pražské radnici, zločinecký stát původně, dnes to už samozřejmě není pravda. No ale Rusko také není zločinecký stát, kope se tady do Koněva, který u nás žádnou špatnost nespáchá, na druhé straně se tady prosazují jaksi zájmy Tchaj-wanu, který byl vlastně záležitostí násilí, genocidy a lumpárny Čang Kajška a Kuomintangu. Tady vidíme vlastně ten dvojí metr, kdy na jedné straně je teda urážen reprezentant spojenců, protože Koněv nebyl samozřejmě jenom maršál sovětský, byl to také reprezentant Rudé armády, která byla součástí spojeneckých armád a v řadě případů tedy přímo spolupracoval s americkými generály a britskými. Takže tady se neuráží jenom nějaký jeden Koněv, tady se uráží vlastně spojenci, tady se uráží padlých
140 a něco tisíc sovětských vojáků, kteří padli při osvobozování Československa. Je to prostě obyčejná sprostota, je to nízkost a je to dělané na politickou objednávku s cílem vyvolávání nenávisti Rusku z válečného štváčství. Já se docela divím, že se tam neúčastnil i náš hlavní válečný štváč generál Pavel. Je to prostě hamba tohoto státu. Je, já s vámi naprosto souhlasím a on přesně, pan Kolář, mimochodem, on se tím chtěl zviditelnit, protože kandiduje na místo předsedu TOP 09, jsem se dozvěděl, a bláhově se domnívá, že tím se dostane na volitelné místo na kandidátku do parlamentu v roce 2021. Osobní názor je, že se tam TOPka už nedostane, ale on vůbec ani neví, že maršál Koněv dostal vysoké státní vyznamenání ve Velké Británii, vysoké státní vyznamenání ve Francii i dokonce má vyznamenání ze Spojených států. Logicky, vždyť to byl jeden z reprezentantů protifašistické koalice, když jsem to uváděl. Přesně to byl přece tak. Nejenom sovětský maršál, ale jeden ze spojeneckých reprezentantů. A vrcholný, protože to byl on, který se setkal na lebi s americkými jednotkami. Jistě, protože on šel ze spoda, že jo? Ano, ano. Žukov šel z východu a Koně šel z jihu. Jinak před přestávkou krátkou otázku. Pane Kolere, já jsem se dočetl, že ani Žukov, ani Koněv nebyli nejlepší vojevůdci, jak se uvádí, a já jsem si to myslel, ale že to byl někdo jiný, například generál Vasiljevský, o kterém se málo hovoří. No, tak to, ono to bylo dáno jednou věcí. Jak Žukov, tak Koněv jsou vlastně byli teda bývalí jezdečtí podůstojníci carské armády, který přeběhli teda k ruské sovětské armádě Rudé, a zvláště Žukov měl třeba blízko ke Stalinovi, protože oni vlastně existovali dvě, ty jízdní armády, no a Stalin protěžoval tu, s kterou spolupracoval za občanské války a v které tedy byl Žukov. Náhodou, ano. Takže ta propaganda samozřejmě byla zaměřená také, to si řekněme, na rovinu, především na Stalinovi přátele. Mm-hmm. Jinak Žukov a Koněv se nesnášeli a podle jedné knížky se dokonce kdysi na veřejnosti poprali. Ajej, to nevím. No jo. Tak byli to jenom lidi, že jo, chlapi. No a Vasiljevský? Tak Vasiljevský patřil k těm lepším, ale to byl třeba Rokosovský, že jo, a tak dále. Těch méně známých maršálů je hodně. V současné době vlastně probíhá v Rusku obrovská diskuze o historii, počínaje carem, počínaje Leninem, počínaje Stalinem. Probírají se tam i ti různí generálové a maršálové. Problém je v tom, že k nám se tyto informace vůbec nedostanou. Ne, nedostávají. Takže tam se kolikrát i mění. Některé názory byly napsány kritické publikace o Žukovovi, že se skutečně dopouštěl řady chyb, o Koněvovi nějak takové publikace moc nevyšly. Faktem je, že Žukov opravdu v některých případech chyby dělal. A podle úplně poslední otázka, podle vašeho názoru, který sovětský generál za druhé světové války byl nejschopnější a nejvíc jako nejlepší podle vašeho osobního názoru? Vůbec nevím. A to bych si netroufl hodnotit. Jo. To bych musel mít asi doma specializovanou knihovnu jenom na generály a maršály sovětské. Ale každopádně se třeba vůbec nemluví o generálu Apanasenkovi, který zachránil vlastně Dálný východ. Jo. Neznám vůbec to jméno. No jistě, generál Apanasenko totiž, když přišel na Dálný východ, dávno předtím, než tam hrdinsky zvítězil Žukov, tak zjistil, že je tam neuvěřitelný šlendrián. Vojáci se povalují v kasárnách, protože tam neexistovaly komunikace, tak byli de facto půl roku v těch kasárnách uzavřeni. Takže generál Apanasenko vyhnal jak vojáky, povalující se včetně lampasáků, tak civilní obyvatelstvo, a první, co udělal, že nechal vytvořit síť komunikací, která propojovala základny. Díky tomu později teda Žukov, nebo mimo jiné díky tomu Žukov uspěl v obranných operacích proti Japoncům. Ano, a generál Apanasenko tedy padl až v roce 1944 v boji proti Německu. Takže, pane Kolere, my si teď dáme ještě hodinku přestávku, pustíme si nějakou písničku a vy, vážení přátelé, můžete
na pana Kollera psát dotazy na SMS-kami anebo po přestávce i volat na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. A pane Kollere, já se ve čtvrtá 9 budu těšit opět na slyšenou. Díky. Zůstaňte připojen, aby nám to náhodou nespadlo potom. Zůstanu, nebojte. Díky. Je po přestávce a já volám pana Martina Kollera. Slyšíme se? Halo, halo, pane Kollere. Ano, slyšíme se. Takže ještě jednou, pane Kollere, dobrý večer. Dobrý večer. Já než dám prostor našim posluchačům, měl bych ještě jednu otázku tady ze studia. Co říkáte na to, že když byl odloženo trestní stíhání Andreje Babiše, premiéra Babiše, tak pan Mynář drze požaduje od státního zastupitelstva, aby mu dali podrobný důvod, proč to bylo zastaveno. Já teda nevím, jaké má právo je na tohleto takový nějaký človíček. Jak to vidíte vy, pane Koláři? Pane Kollere? No, nevím, já bych řekl, že pan Mynář je něco mezi kombinací perspektivního uživatele služeb v Bohnicích a slouhou cizích zájmů, což se jedno s druhým nevylučuje. Právo na to samozřejmě nemá vůbec žádné, protože on by mohl jedině podat nějaké trestní oznámení nebo něco podobného, tedy když se mu to nelíbí, ale jinak bych řekl, že jeho komediantská vystoupení. Já jsem známý, že nejsem velkým příznivcem pana Babiše, ale musím říct, že prostě jako tato situace, kde jaké s prominutím individuum osobuje jakási práva na základě ničeho, to jsme se opravdu dostali do vrcholné anarchie, která je bohužel typickým projevem rozvratu v Německé Evropské unii. Přesně tak, mám naprosto stejný názor. Tak a teď se dostaneme k těm otázkám a teď můžete, vážení přátelé, volat. Tak nejdřív jemu první SMS-ku. Dobrý večer vám dvěma. Dotaz na pana Kollera. Jak je možné, že rakety Patriot nesestřelili ani jeden z 18 dronů, které vybuchly v Saudské Arábii? To jsou tak špatné. Děkuji, Milan, Sankt Peterburg. Nazdar, Milane. Ale takhle, no, oni tam nějaké dvě ty H-55 snad měli sestřelit, to je první věc. Druhá věc, tam je prostě vše, co se dělo, nenormální. Jak jsem říkal, ať se jednalo o ty H-55 nebo o ty drony, tak letěli buď nad hladinou, kde je nelze přehlédnout, anebo letěli buď nad pouští, kde je také nelze přehlédnout. Takže je to celé nějaké divné a mně totiž připadá, že tam se vlastně nestřílo záměrně, dokonce i, aby se mohlo vytvořit patřičné show z hlediska toho, že se hodí vlastně ten problém na Irán. Ano. Irán jako není v dobrých vztazích ze Saudii, tam jsou samozřejmě sunnické a šíjické vztahy špatné dlouhodobě a boj o moc, ale nicméně nějak se mi nezdá, že by Iránci, kteří zase nejsou úplní s prominutím idioti, šli vyloženě do takovéhoto lehce průhledného útoku, který je porušením vlastně mezinárodního práva a tak dále. Zatímco Hutiové v Jemenu, to je v podstatě jakási partizánská organizace, bojující, ovládající určité území, ale Irán je standardní stát, členský stát OSN, aby provedl útok, řekněme, letecký na jiný stát OSN. To se mně moc nezdá. Já se obávám, že v tomto případě je to skutečný takový nějaký falešný útok pod falešnou vlajkou nebo něco takového s tím, aby se umožnil útok proti Iránu. Ano, já si to myslím taky. Se obávám, že Irán, byť teda není vyloženě spojencem Ruska, tak je přeci jenom v dobrých vztazích, jak s Ruskem, tak s Čínou,
takže bude samozřejmě snaha k jeho likvidaci, stejně jako se likvidoval Irák, stejně jako se likvidovala Libie, likvidovala Sýrie, likvidovala Jugoslávie a tak dále, takže teď je na řadě Irán. Nehledě na to, že teda na rozdíl od Jugoslávie v Iránu je poměrně dost ropy, jsou tam v horách různé nerosty, počínaje uranem a tak dále, no, takže tam to mělo i svůj přínos. Ano, tak je jasné, proč není jdou. Máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Ivan u telefonu, zdravím pane Kapale i vás pane Kolere. Dobrý večer. Já bych měl otázku na pana Kolera, ale nejdřív musím říct nějaké konstatování, z kterého ta otázka vyplyne. Sovětská armáda zabránila, pokud vím, zvěrstvem, které páchali Němci v koncentračních táborech. A já jsem chtěl připomenout v souvislosti s památníkem generála maršala Koněva ohledně jeho přemístění, tak jsem chtěl panu Kolářovi vzkázat, že jak by se vlastně tvářil, kdyby byl spoutaný, uvázaný a musel se dívat na svoji rodinu, jak na ní páchají všechny ty zvěrstva. Otvírání lebeční kosti a píchání jehlou do různých center mozkových, co to udělá s člověkem, kde se pohne, otvírání příšní dutiny, amputace končetin a různé zvěrstva o pohlavních orgánech už se radši ani nebudu zmiňovat, nebo nechci být perverzní. Pane Ivane, já bych prosil o stručnost. Je vás tady hodně. My nemáme tady ano, tolik prostoru pro posluchače na přednášky. Nezlobte se. Takže protože jsem člověk družný, společensky chodím jako dřív občas i teď do hospody a tam slyším lidi, jak povídají, že vlastně s takovými lidmi, jako je Kolář, že pokud nastane chaos v občanské válce, pokud tady nějaká vznikne, tak že oni si to vlastně budou chodit vyřizovat s takovými lidmi, jako je Kolář, protože se jim to nelíbí a chtějí nějakou satisfakci tady ohledně toho, co ti to fašisti se snaží napáchat na naší vlasti. Takže jsem se chtěl zeptat, jestli je to možné, že v chaosu občanské války tady to nastane, tady ty msty občanské. Dobře, díky tak to je v každé občanské válce. Pokud by u nás došlo k občanské válce, já tomu až tak zase moc nevěřím, tak skutečně by asi došlo k vyřizování účtů, krabování a tak dále. Buďme rádi, že tady občanskou válku nemáme. Já myslím, že pro Koláře by byla daleko lepší trest, kdyby nebyl zvolen a musel se jít nejlépe tedy živit vlastníma rukama někam. To by bylo pro něj asi úplná noční můra. Jo, když teda bychom došli k té válce, já myslím, že pokud dojde k válce a nedej Bůh, aby teda k ní došlo, tak taky jedna z možností je také ta, že by tady jednou mohla také být třeba okupační ruská nebo dokonce čínská armáda. A já myslím, že by určitě zaměstnání pro Koláře na nějakém nápravném zařízení typu chovu prasat, kydání hnoje nebo solných dolů určitě našla. Tak a k tomu se váže další otázka SMS-kou, protože budu střídat jednu SMS-ku, jeden telefonát. Dobrý večer, pánové. Taky máte pocit, že se na nás žene nějaký velký průser a většina lidí je mimo realitu? A z čeho má pan Koller největší strach? Díky, ptá se Michal z Brna. Dlouhodobě ze dvou věcí. Z jaderné války v Evropě. Ano. Vyprovokované útokem na Rusko, no a samozřejmě z afroislámské invaze. To bohatě stačí, tyto dvě. To by mohlo v podstatě nás likvidovat všechny. Já jsem na seznamu, který je většinou teda propagandistický, spíše protinárodně, viděl zajímavý článek nějakých odborníků, převzatý od nějakých odborníků a ono z toho vycházelo, že hned v počáteční fázi jaderné války v Evropě bychom měli asi 40 milionů mrtvých a 50 milionů jaksi zasažených a raněných. Jo. Tak si to představte v praxi. Já jsem, pane Kolere, dneska
článek, který dělali Američani nějaké ty válečné hry jaderného konfliktu s Ruskou federací Spojených států. A tam by bylo uvedeno, že během prvního týdne té války by bylo 300 milionů mrtvých nebo raněných. To je celá Evropa. No. Celá Evropa, přesně tak. Jako řekněme si to na rovinu, Evropa až po Paříž by asi dopadla velmi špatně, jako na Španělsko a Portugalsko, těm by se to asi vyhlo, jo. Ale já se obávám, že zvláště tady ta naše oblast, to znamená Polsko, my Slováci, Maďaři, Němci, my bychom to schytali opravdu na tvrdo. Já se taky obávám a proto říkám, chci věřit Donaldu Trumpovi, který tvrdil, že pokud bude on zvolen prezidentem po druhý, takže válka s Ruskou federací nebude, tak chci mu věřit. A doufám, že bude zvolen. No, já chápu, já ho docela chápu, protože americká infrastruktura, ta je na tom ještě podstatně hůř než evropská z hlediska odolnosti proti válce. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, dobrý večer, pane Kolere, Lubor Pešek z Brna. Večer. Prosím, jenom bych měl pro vás jednu informaci a jednou takovou filozofickou otázku na vás. Jenom pro posluchače, abyste věděli, co se dneska vyrábí za hry, za počítačové hry. Nejnovějším hrou jedné firmy, jméno, když tak případně zjistím, je ukázka, že si můžete vybrat z jaké dvě strany, můžete bojovat a pochopitelně je to třetí světová válka a oni normálně vzali Evropu, naprosto ji jako rozpojili v půlku, takže my jsme třeba proti Slovensku. No a samozřejmě jako je to Amerika proti Rusku. Už je to až do nebe volající, proč by zrovna Rusové měli figurovat v třetí světové válce. Pochopitelně vyvolali, že jo, samozřejmě, jak jinak. Takže jenom, abyste byli informovaní, jako, jaká je propaganda mezi dětmi, jako na co je chtějí navádět. A pak budou říkat, že pan Kapal rozdělil společnost. Já si myslím, že to dělají tady ty hry. No, ale bych se chtěl ještě zeptat. Už je to trošku nějaký čas, ale pane Kolere, jaký máte názor vy na ty siluety jako po Brně a po Praze? Prý je to i v nějakých jiných městech. Ohledně toho vpádu, nebo obětí vpádu Rusů, nebo vojsk Varšavské smlouvy v 68. Tak ty siluety, které jste tady pomalovali. A jaký máte na toto názor? A hlavně, jaký máte názor na to, že ten 68. se Imre Vere připomíná celých 30 let, ale 29.9.1938, tak to doopravdy se v žádném článku, v žádném mainstreamu nikdy nedočtete. Takže budu poslouchat rádiu, chtěl bych znát vaše názory. Děkuju. Tak jistě, to jsme přesně u té propagandy sudeto německého Landsmannschaftu a německého pangermánství, který se snaží zakrýt svoje zločiny za druhé světové války a hlavně využít naší zemi nejenom tedy jako kolonii a zdroj levných pracovních sil, ale nakonec i k tomu, aby jsme za ně vybojovali třetí světovou válku na východní frontě. To je vcelku nepřehlednutelné. Já jsem se teďko zrovna věnoval studiu čínské historie v posledních dnech, protože vlastně máme tady 70 let od podpisu vlastně, nebo navázání přesně řečeno diplomatických vztahů mezi Čínskou lidovou republikou a bývalým Československem. Takže jsem se na to podíval i historicky, no a zjistil jsem, že vlastně to, co se tady děje v Evropě, se dělo kdysi v Asii. To znamená, že Spojené státy tahaly zezadu za provázky a koloniální moc Anglie tam dělala tu hrubou sílu a střílela do lidí. No a ono v podstatě totéž vidíme tady, kdy my jsme teda na místě těch Číňanů, kdy tedy někdo tahá za provázky a německá nová říše a její tedy Evropská unie se snaží zotročovat Slovany a nahnat je do války s Ruskem. Takže nic nového pod sluncem. Mám tady teďka velmi zajímavý dotaz. Dobrý večer. Já bych ještě teda doplnil ten 68. Jo, jasný. No, to je samozřejmě součást protiruské propagandy. Na druhé straně je fakt, že ten 68. jako nebyl zrovna hezký čin vůči naší republice. Samozřejmě jsou na to různé názory. Někdo říká, že to bylo třeba, že tady byla kontrarevoluce, někdo říká, že tady kontrarevoluce nebyla. Je k tomu řada podkladů. Lidé by měli studovat, nejenom tupě poslouchat, co jim navykládají v České televizi nebo na Seznamu. Dnes už i Český rozhlas začíná být dost hrozný.
Ale faktem je, že tady ti někteří mrtví byli, na druhé straně fakt, že jako lidé, kteří byli vyloženě zastřeleni a zabiti, těch byl velmi malý počet a většina těch obětí byly oběti dopravních nehod a různých havárií a podobně. Tak to za mě. Já jsem teda byl u toho, protože jsem byl v tom srpnu u rozhlasu, jsem se tam nachomejtl a byl jsem očitým svědkem zastřelení toho kluka ruským vojákem, který nesl tu českou vlajku, a ta známá fotka, jak je přikrytý tou zakrvácenou vlajkou, tak já jsem tam kousek stál od toho, takže jsem to viděl na vlastní oči a bylo to strašlivé. Jo. Tak teď ta otázka. Dobrý večer, mohl by pan Koller říci, jestli za studené války byly v útvaru 2739 Strašice jaderné rakety? A co tam je teď? Že je tam pořád vše přísně tajné. Díky, Karel Straka. Ve Strašicích není nic tajné, tam už je to dávno rozkulačený ten prostor. Tam se ty kasárna rozdrbaly. Takhle Strašice byly především tankový pluk, jich doplnil, který pomáhal startovat vlastně akci Bahna. Konkrétně velitel pluku Imrich Kutný v roce 1989 povolil vlastně první setkání veteránistů v prostoru tedy takzvaných zadních bahen a tím vlastně vznikla Bahna, takže Strašický pluk byly tankáni původně. A co se týče těch jaderných nosičů, tak samozřejmě tady byly nosiče, ale naše armáda nedisponovala těmi hlavicemi a dodnes se řeší, jestli tedy někde ty hlavice byly dislokovány. Mluví se o Milovicích, ale ani tam nebyly prokázány. Ano, ono se hovořilo i o ty nosiče byly i ve Staré Boleslavi a taky ano. Se o tom hovořilo. Já po revoluci jsem tam byl a říkali tam, že tam byly jaderné hlavice, ale když jsem chtěl vidět nějaké doklady o tom, tak mi to taky nikdo nebyl schopen doložit. Takže jestli někde byly jaderné hlavice, tak se o tom dodneska neví. Já jsem toho názoru, že ty jaderné hlavice si držely prostě Rusové, oni je svým spojencům nikdy nenechávali volně. Ty by se prostě přiváželi a montovali na ty rakety až v případě skutečně vypuknutí konfliktu. Asi ano. Ale skutečně jsme měli dvě raketové brigády a měli jsme i taktické rakety, které mohly nést jaderné hlavice, to je pravda. To je pravda, ano. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Mirek Suchopár, Čverberku z Německa. A vy jste tam zmínili tu suchu maršála Koněva. Víte, co na mě to působí? Takže to je jako jeden z těch kamínků, mozaiky těch akcí, které se chystají na podzim. Že jo, miliony chvilek, sudeťáci a podobně. Já bych se jenom chtěl zeptat pana Kollera, jak vlastně hodnotíte vy o něch 30 let po roce 89. Děkuju pěkně, hezký a příjemný večer. Naschledanou. Naschledanou. O to je politické hodnocení a já bych řekl takhle, každá vývojová etapa v život země je nehmotná, že? Teda hmotná, ale nikoli živá. Takže každá historická etapa má svoje klady a zápory. Já jsem zažil teda kus života před listopadem, kus života po listopadu. V předlistopadem byly obrovské životní jistoty, na druhé straně se tady oblbovalo a vedla se tady taky taková mezinárodní politika podpory nějakých progresivních sil v Africe, v Ázii, z kterých nakonec nic nekoukalo vesměs, hlavně z té Afriky. Ten režim, jak jsem uvedl, měl svoje klady. Velká stabilita, stabilita cen, dostatek pracovních míst. Nakonec v tom po období po 68. se nastartovala velká výstavba bytů, z které profitují vlastně dodnes naši občané. Na druhé straně, tady, jak říkám, tady se také hloupě politikařilo, vedla se tady svým způsobem nesmyslná politika na podporu různých afrických šamanů, kteří se prohlašovali za komunisty a socialisty. Byly tady dost omezené informace, omezené cestování jenom do určité oblasti. Takže když to shrnu, to polistopadové období, ano, je větší možnost tedy projevu, větší možnost cestování, pokud na to máte. Lepší toky informací určitě, ale politikaří se zase.
podstatně více krade, to si řekněme zcela na rovinu. Tehdy jsme byli takový, řekněme, spojenec Sovětského svazu, který na tom byl relativně dobře, protože jsme měli, řekněme, moderní průmysl, oni měli zájem o naší produkci. Dneska jsme montovna kolonie Němců, což považuji za to úplně nejhorší, co se mohlo teda stát. Že v takovéto situaci jsme byli naposledy před získáním svobody v roce 1918, kdy nás tedy ovládali Němci z Vídně, dnes nás ovládají Němci z Berlína a Bruselu, a to považuji za to naprosto nejhorší. Já to podepisuji. Další otázka. Dobrý večer, pane Kolele, jaký máte názor na maďarské události v roce 56 v souvislosti s Koněvem? Dle mého se nejednalo o nějaké lidové povstání, jak to prezentuje mainstream, kolaboranti, ale i bohužel část alternativy, ale o fašistický převrat v souvislosti s druhoválečnou minulostí Maďarska. Pokus o převrat byl podporován ze zahraničí a vyznačoval se obrovskou krutostí a nelidskostí. Koněv pouze zabránil další eskalaci zvěrstev, nikolik naopak, jak tvrdí rusobíci na objednávku. Co si myslíte vy, Petr Dětkasu? No, on má v podstatě, jak si posluchač to téměř řekl, ano. Podle mého názoru v Maďarsku došlo ke střetu vlastně dvou skupin, za prvé bývalých fašistů a jejich přisluhovačů a řekněme protirežimních osob a na druhé straně tedy reprezentantů státu poválečného spolupracujícího tedy s tehdejším Sovětským svazem. To byla docela normální občanská válka. Tam se nedá mluvit o nějakém všelidovém povstání, protože tam byli mrtví na obou stranách. Takže jaké pak všelidové? Všelidové povstání mohlo být třeba proti německým nacistům, proti cizincům, jo? Ale nebo i husitské hnutí bylo možná do značné míry všelidové povstání. Říjen 1918 v Praze byl všelidové povstání, se dá říci. Ale jako tam skutečně šlo o mocenský střet, který byl podporován ze zahraničí, to je fakt. Dělal se tam opravdu zvěrstva. Kdo byl lepší a horší, to se asi dá dneska říct opravdu těžko, navíc my nejsme Maďaři, my jsme tam nebyli. Ale to co provedla vlastně tehdejší Sovětský svaz, bylo logické a podle mého názoru ty největší ztráty si tam způsobili především sami Maďaři mezi sebou při vyřizování účtů. Přesně tak, protože na jednu stranu tam byli pohrobci Hortyovského Maďarska, tedy fašisti, a dokonce jsou popsány případy, že tam zvraždili na potkání všechny ruské občany, kteří tam byli, ať už jako poradci nebo jako nějaký pracovníci, vyslanectví a tak dále. A přesně jako to udělal Bašár Asád, když požádal Rusko o pomoc, tak tehdy to udělala, pokud jsem dobře informován, já jsem si o tom četl něco, to tež udělala tehdejší maďarská legitimní vláda, když požádala tehdejší Sovětský svaz o pomoc. Takže není pravda, že Koněv rozpoutal nějaký masakr v Maďarsku. Oni se tam skutečně mydlili a velmi krutě. Tam byly ulice, jsou fotky, kde byly na kandelábrech poběšení lidi. Ještě přesně v době, tak, než tam byli Rusové. Přesně tak. Koněv v podstatě ukončil občanskou válku v Maďarsku. Já to vnímám takto. Jo. Nehodnotím, kdo byl správný, kdo byl špatný. Na to můžou být různé názory, ale v podstatě tam byla brutální občanská válka. Ona v podstatě, každá občanská válka je brutální a zásah tehdejší Rudé armády pod velením Koněva ji ukončil. Samozřejmě podpořil jednu stranu, no, to je logické. Je to logické, ano. Když se podíváme, jak dneska ukončí války v Iráku a v Afganistánu, tam ji ukončují, pane bože, od 90. let a stále ji neukončili. Takže jako, když se podíváme na současné mírotvorce, kam se hrabou na Koněva. Ano, je to tak. Další dotaz. Pěkný večer oběma. Před lety dali naši vlasti zrádci Američanům samopaly po naší armádě, a to zadarmo. Ví pan Koller, jestli všechny jak dopadlo vyšetřování Vrbětic? Ptá se Fanda, posluchač. No, vyšetřování Vrbětic nikam nedopadlo, protože by se muselo na někoho ukázat. Já teda o žádných oficiálních závěrech nevím. To je první věc.
Druhá věc, naše armáda ty přebytky vyloženě nedala Američanům, to byly až ty poslední zbytky a údajně ty 58čky se objevily právě u bojovníků Islámského státu v Sýrii. Aspoň tato informace se pohybuje, řekněme, na internetu, jestli je to skutečně pravda, nevím. Ale jinak se ty zbraně z velké části všemožně rozprodaly. Něco se transformovalo na semiauto, prodávalo se u nás, hodně se to, říkám, rozprodalo nebo pod cenou rozdalo různým přátelům novým a tak dále. Každopádně podle mě to byla chyba, protože dneska nemáme pořádně výzbroj ani pro aktivní zálohy. Tak to byla i moje otázka, jak jsme na tom teďka se zbraňovými systémy, teda se zbraněmi, v případě potřeby, kdyby tady opravdu bylo potřeba mobilizace, jestli by vůbec bylo čím se bránit, anebo bychom museli sáhnout znova po vidlích a cepech. No jedině, kdo má svoje zbraně, tak by po nich musel sáhnout, no ale bohužel jaksi zbraňové rezervy, které tady byly pro mobilizaci naší tehdy armády, která měla nejvyšší počty asi 217 tisíc vojáků, no tak ty jsou v horoucích peklech, co já teda jsem dostal informaci, už není nic. Takže i firmy, které transformovaly ty samopaly 58 na samonabíjecí, aby se to mohlo prodávat do civilu, no tak ty už dneska nenakupují a dokonce už se někde i vyrábějí vlastně nově. Jasný. Další dotaz. Dobrý večer, pánové, vám oběma. Pane Kolere, jste studnice vědomostí, klobouk dolů. Ty dva praští, ty rýti, Řipa Kolář, jenom plní něčí notičky. Krampola a ten jeho pořad, ne, to byla show. Tomu a otázka, kdo byl podle vás nejlepší ministr obrany od roku 89, tedy aspoň ten obstojný? Hezký večer, Jana Spardovic. No, já si myslím, že to byl generál Vacek. To byl poslední odborník ministru obrany. Vacek? Vacek, ano. Ono sice taky jsou nějaké kritiky vůči němu, ale jako obecně se zdá, že Vacek byl poslední odborník, který vůbec tomu rezortu rozuměl. Ostatní byly dosazené figurky a když člověk vidí takového Stropnického, no tak to byl úplný výsměch, o Šlechtové nemluvě, že? No samozřejmě, nebo Parkánová. Ale... Tak Parkanová měla aspoň kolem sebe lidi, kteří nebyli blbí, jo, ale i když sama tomu teda nerozuměla taky ani trochu, ale ti ostatní ty už neměli ani vlastní myšlenky, ani ty lidi. Ale pane Kolere, jak je možné, že tam nebyli lidi schopní, když to byli vysocí důstojníci třeba? Kdo? No například generál Picek. No. Nebo... Víte, generál Picek byl za prvé spojař, za druhé značnou část své kariéry se zabýval organizováním slavnostních nástupů a kladením věnců. A za druhý se staral spíše o svoji, řekl bych, sexuální pomocnici, než o výkon funkce. Takže já osobně jako jsem toho názoru, že generál Picek sice nebyl zlý člověk, ale jako šéf za moc nestál. No. Tak, byl to jeden z mála který vojáků z povolání, který tam byl na této funkci. No, to neznamená, že každý, kdo nosil uniformu, musí být jako schopný voják. Vzpomeňte na poručíka Duba nebo Kaneta Glera. Ano. No a už ani nebudu hovořit o panu Baudišovi, že? No tak. Víte, vůbec... Baudiš a nebo Stropnický, ono to vyjde to stejno. Pane Kolere, všeobecná otázka, co říkáte, je to teď současně veliký trend všude ve světě, že se na ministra obrany nominují ženy. Já tvrdím, že to je právě proto, že ženy k armádě nemají takový vztah jako muži, nerozumí tomu válčení, té obraně, a jsou snáze manipulovatelné, protože jsou v tom pořád velký peníze. Jaký máte vy názor na to, že hodně stát nominuje nebo ustanovuje ministrem obrany ženu? A všiml jste si toho, že něco takového není ani v USA, ani v Rusku, ani v Číně? To jsem si všiml. A už nemusíme mluvit dál, to jsou státy,
které mají jaksi ještě velké a bojeschopné armády, zatímco Evropa to je jedna velká šaškárna. Jo, nakonec zjistíme, že ani vlastně nevíme, jestli nějaká ta ministryně obrany je muž nebo žena nebo něco jiného. Jo, a když vidíme bývalou ministryni Lajenovou, která s prominutím podělala na Bundeswehru, co podělat mohla, tak nemám co dodat. Šlechtová byla taky taková ukázka, že nevím, jestli se považovala za ženu teda, no ale nevím, každopádně nevím. Vedla opravdu odborně, bylo to vidět jako opravdu stálo to za to. No a to ani nehovořím o té týdenní ministryni Karolínu Pík, jestli se pamatujete, tak... No, kdybych si měl vybrat mezi Píkovou a Šlechtovou, tak si vyberu Píkovou. Aspoň to byla ženská, že? Ne, o to nejde, že byla ženská, ale některé názory úplně blbý neměla, jo. Musím říct, já jsem s ní jednou mluvil. Já jako jsem dalo se s ní hovořit, nebyla tak pitomá s prominutím a namyšlená, aspoň tak jsem vnímal, teda Šlechtovou jsem vnímal vyloženě jako namyšlené trdlo, jo. Aspoň tak, jak se projevovala. Třeba není, jo, ale tak, jak se projevovala. A to bohužel se tak předvedla. A předvedla se tak nejenom jako ministrině, co se týče odbornosti, ale i jako na veřejnosti, protože já si pamatuju, jak ona přijela jako ministryně obrany na Velkou cenu Brna a cpala se tam k Rosimu a myslela si, že si snědne na zadek, že je nějaká ministryně a ten do ní strčil, že tam nemá co dělat na tom startovním roštu. Takže to byl taky takový... Může štrat. Být ráda, že nešlápla jemu psovi na ocas. Takže takhle. Další otázka. Dobrý večer, vážení. Neslyšel jsem první půl hodinu, což u pana Kollera mrzí, ale dám si to z archivu. Tedy nevím, zda nebyla řeč i o Rokosovském, který je zajímavý svým polským původem. Sestru měl celou válku v Polsku a po válce byl ministrem obrany Polska i Sovětského svazu. Můžete případně zmínit i tuto mimořádnou postavu s velkými zásluhami na porážce fašismu nebo i vynikajícího velitele takových vojsk Katukova? Oba měli zásadní podíl například u Kurska i dál. Díky, Jirka Pardubice. Zajímavá otázka. Má pravdu, no ale jako teďko tady z hlavy vysypat životopis maršála Rokosovského, přeci jenom to si nepamatuju. Faktem je, že Rokosovský byl vlastně pověřen vedením polské armády a nakonec byli polským premiérem nějakou dobu díky svému teda původně polskému původu. Víc se k tomu asi říct nedá, byl to evidentně jeden z nejschopnějších lidí, teda co jsem četl ve vedení tehdejší rudé, později sovětské armády. On nakonec také udržoval Poláky při zemi, když to tak řekneme, aby se tam moc nebouřili proti svém jaksi začlenění do Varšavské smlouvy. A Katukov? Taky jsem o něj já říkám, já nenosím v hlavě vyloženě životopisy sovětských maršálů. Vím, že existoval, vím, že byl dobrý, ale abych prostě dneska si vzpomněl, jako kde, co, jak udělal, to opravdu teda ne. Ale teď mám takovou otázku já. V současné době jsem čet, že v našich novodobých překrucovačů historie že v bitvě, taková bitva u Kurska, že ji nevyhrála sovětská armáda, ale že v podstatě ji vyhráli Němci, protože měli méně ztrát tanků, nežli měli Sověti T-34, já nevím, těch IS-2. A já jsem tam potom četl krásnej glosu. Ano, Němci tam u Kurska vyhráli a pak za sebou ty Rusy hnali až do Berlína. V podstatě jste na to odpověděl, no, protože co je cílem vítězství? Obvykle tedy porazit nepřítele a získat prostor. Sovětský svaz, tedy jeho rudá armáda, v podstatě Němce zastavila, vrhla je zpět a Němci už se nezmohli na další boj a couvli. Takže vítězství je jejich, i když měla tedy rudá armáda větší ztráty. Ano, ale aby říkali, že v Kurska vyhráli Němci, ale to je stejné jako to, že naši republiku, že jo, v roce 45 nikoliv osvobodila, ale obsadila nebo okupovala armáda. To jsou takové zhovadilosti na objednávku
pangermánů, sudeto německého landsmanšaftu a jak říkám koloniální velmoc Německo, která je pověřená s otročováním slovanských zemí a jejich s využitím do války proti Ruskou. To je v podstatě jedna ta samá propaganda. Pane Kollere, a teďka jste mě evokoval k otázce. Všiml jste si, že v posledních letech ze sluníčkářů a z těchto těch atomových hřibů a kolážů a podobných individuí nikdo nenapadá Lenina, nenapadá Chruščova, Gorbačova, Jelcina, všichni se jenom soustředili na Stalina a Putina. Proč asi? No tak to je vcelku logické, že Chruščov ten vlastně do určité míry podrazil vojenskou sílu Sovětského svazu s tím pitomým avanturismem. Tím byl známý, on třeba byl proti tomu, aby se vyrábělo samohybné dělostřelectvo, ten tak mezi námi. Kromě toho Chruščov všeobecně byl známý tím, že on reprezentoval vlastně ukrajinské křídlo v rámci sovětského politického vedení. Sice nebyl Ukrajinec, ale byl známý tím, že všude pobíhal v ukrajinské košili a placaté čepici a v podstatě se držel té ukrajinské party. Jo, taky se proslavil tím, že v podstatě v rozporu s realitou a vůbec z názory obyvatel a zákony si předal Krym Ukrajině. Ano, ano, ano. Asi jako poděkování za to, že ukrajinští soudruzi mu drželi palce. Takže Chruščov nebyl žádná hvězda, nadělal haldu problémů a on byl známý, že to nebyl ani nějaký velký inteligent. No, Gorbačovovi a Jelcinovi nemá cenu se bavit. Gorbačov v podstatě rozvrátil sovětský svaz, těžce ho poškodil z hlediska mezinárodní pozice obrany schopnosti, tak je na západě oslavován jako největší sovětský politik a opilci Jelcinovi nemá smysl se bavit. To byl člověk, který dokázal to, že vlastně došlo k rozebrání Ruska už tedy různými oligarchy, z nichž někteří ti, co vyloženě posluhovali cizím zájmům, museli být nakonec vyhnáni. Ovšem kým jiným než Putinem, že? No a co se týče Lenina, tam je to složitější. O Leninovi se často mluví jako o německém agentovi, jestli to byl vyloženě německý agent, nebo i někoho jiného, stejně jako Trocký byl americký agent, že to je otázka. Nicméně Lenina můžeme vnímat skutečně jako vrchního levičáka, který může být i zdrojem poučení pro některé soudruhy typu Hřiba a Koláře, přestože se ohánějí svojí pravicovostí, víceméně teda Kolář určitě v topce. Hřib ten patří k Pirátům, takže to je taková ta trockistická levice na druhou, ta moderní, ti euromarxisti. Ale takže oni samozřejmě nemohou být vyloženě proti Leninovi. Lenin byl jakoby ovšem kamarád s Trockým, takže to byli jejich kamarádi, zatímco Stalin a Putin, no, tak to byli lidé, kteří ten stát stabilizovali. Stalin vlastně dovedl tehdejší Sovětský svaz k vítězství ve druhé světové válce a nakonec, což se málo ví, tak nedlouho před smrtí se pokoušel reformovat Sovětský svaz tím, že chtěl omezit výrazným způsobem moc byrokratického aparátu a komunistické strany. Takže samozřejmě to je hrůza, protože co kdyby někdo dneska chtěl omezit moc byrokratického aparátu a levičáckých partajníků v Evropské unii. Ano, a je to tak. A ještě jednu k tomu Chruščovovi. Chruščov byl ten, který zakázal rozvoj válečného námořnictva ruského nebo tehdejšího Sovětského svazu. On byl zásadně proti námořnictvu, protože říkal, že v době letectva jsou námořnictvo, válečné námořnictvo zbytečné. Proto taky dodnes ruské válečné námořnictvo, i když se teda vehementně modernizuje a rozšiřuje, tak ale
je jenom zlomek tak silné, jako třeba námořnictvo Spojených států, že? No a tak tam je to dané tím, že vlastně, řekněme, geopolitickou pozicí Ruska a geografickou pozicí no, Ruska. Je Rusko tak, je za prvé kontinentální velmoc a za druhé jeho loďstvo je rozdělené vlastně na tři části, což je baltské spolu se severním, řekněme. Pak je to ta východní flotila, no, pak je to černomorské a ty lodě nemohou moc spolupracovat a Rusko nemá ani dobré přístavy z hlediska expanze pomocí loďstva. Takže Rusko není námořní velmoc a asi nikdy nebude. Pro ně je důležité vlastně, aby ty lodě dokázaly fungovat z hlediska obrany a území, případně teda byly schopné vést dálkové jaderné údery, ale představa, že by Rusko bylo námořní velmoc, která by se střetávala se Spojenými státy. To je mimo realitu a je to dané právě těmi přístavy, protože Balt je uzavřený, že jo, v podstatě sever ten může zamrznout, Černé moře je uzavřené a na Dálném východě to loďstvo by muselo být extrémně silné, aby mohlo bojovat proti Spojeným státům a Japonsku. Další, úplně mimo jiné, mimo téma, dotaz od Bohumíra Grubera z Brna. Dobrý večer, pánové, jak byste hodnotili šance Trikolory někdy vyhrát volby? No, máme tady vlastně dvě strany, které jsou, řekněme, vlastenecké a které jsou, řekněme, proti tomu byrokratickému, pangermánskému teroru, úchyláctví a podobně, které se na nás valí z Bruselu. Já myslím, že Trikolora má velmi slušný potenciál. Tak a zaslouží si podporovat. Vidíte, a já zase mám na to naprosto rozdílný názor. Ale to tady jde. Já se nedomnívám, že Trikolora někdy bude velmi jako mohutnou stranou, protože ona má velmi mnoho, řekl bych, těch programových bodů velice kontroverzních. Například zrušení minimální mzdy je zásadně Václav Klaus mladší proti přímé volbě prezidenta. A pokud se bude hlasovat ve sněmovně o zrušení přímé volby prezidenta, zvedne proto ruku. Ale udělá velkou chybu. Václav Klaus je zásadně proti jakékoliv přímé volbě, proti referendu. Jo? No dobře, ale to je Václav Klaus starší, který se zabývá, ne, to je Václav Klaus mladší. Zahraniční politiku. Já jsem teď citoval pane Kollere z jeho programových prohlášení. No, uvidíme, Trikolory. Jaká je realita. Takže já osobně... Tam je ještě halda práce, aby se ta strana vůbec teda ustavila. Tam je to ještě na dlouhou trať. Je to na dlouhou trať, ale v podstatě, pokud já osobně volám o přímé demokracii 28 let, protože a nejenom tu, co navrhuje třeba SPD, já jsem příznivec systému, jak nemusím mít Spojené státy, protože to je světový četník a tak dále, tak nemají všechno úplně pitomé. A jejich systém volební, většinový volební systém, kde volejí nejenom starostu, guvernéra, já nevím, prezidenta, senát, kongres, ale volejí i šerifa, šéfa policie, volejí i na určité období soudce, volej přísedící, všechno je to volené přímou volbou. A ti lidé, ne jako u nás ty soudci, když jsou jednou jmenovaní s prezidentem, tak to mají na doživotí. Ať dělají nebo nedělají. Co horšího, můžou si dělat, co chtějí. A můžou si dělat, co chtějí. Takže já právě Trikoloru podporovat nemůžu v tomto, protože já jsem zastáncem co nejširší přímé demokracie, která je nejčistší formou té demokracie. No, doplnil bych referendum, že? A referendum, ano, ano. Tak, další otázku. A to bude asi poslední. No, asi jo. Děkuji za odpověď. Ptala jsem se proto, píše Jana z Pardubic, že jsem možnost zeptat se vojáka z povolání na to, že jsem měla možnost zeptat se vojáka z povolání na to též. A Stropnický prý byl dobrý, v pohodě. Na mě šly mrákoty, píše Jana z Pardubic. To jsme přesně u těch poručíků Dubů a kadetů Bíglerů. Každý voják z povolání ještě nemusí být jaksi člověk s rozhledem.
jestli mu stačí, že dostává plat a nepřetrhne se, no tak samozřejmě i ten Stropnický byl dobrý. Ale ještě mi řekněte, pane Kollere, proč? Takhle to řeknu. Jaký máte názor na současného ministra obrany Metnara? No, tak ministr obrany Metnar je výkonnou pákou pana Babiše. Ano. To vidím jako hlavní problém, protože já mám na pana Babiše zásadně negativní názor na základě jak vlastní zkušenosti, tak dlouhodobého hodnocení toho, co předvádí. Ano, souhlas. Já jsem toho názoru, že pan Babiš už se déle než rok pokouší bezvýsledně prodat Agrofert a poté zmizet. Jo? Jenomže bohužel ti, co ho řídí, říkají ne, ne. Hmm. Andrej, ty ještě tady musíš splnit haldu úkolu, pak tě teprve pustíme a to, až si uvědomí naši slavní voliči, kteří ho adorují téměř na pána Boha, tak ano, budou stát s prominutím s otevřenými ústy jako telata. No a samozřejmě pan Babiš potřebuje lidi, kteří splní to, co mu nařídí. Metnar na jednu stranu poměrně rozumně přistupuje k řadě věcí armádě, to je fakt. A na druhé straně já mu nemůžu zapomenout prostě podpis v Marrákeši. Ano, a účast na New Yorkském sympóziu. Tak, jako to minister prostě vnitra. Špatně. Ano, ano. A jinak, teď jste to řekl velice dobře na závěr, protože lidi by se měli vědět, Andrej Babiš jde po svých vlastních penězích. Má tady určité úkoly, ty plní, protože má velké peníze z Německu v západní Evropě, plní úkoly západní Evropy. Tak, proto se obávám, že nám tady budou cpát i německou výzbroj a čím dál víc stahat naše vojáky, aby byli v jedné partě s Bundeswehrem, což je katastrofa. Přesně tak. To říkám zcela na rovinu. Kromě toho má tedy, jsou na něj páky z USA, jsou známé jeho kontakty se Sorosem, jeho líbání ruky v kleče Albrightové a tak dále. A to je prostě úplně špatně. Až to tady úplně pohnojí, tak se sebere, tak se sebere a uteče. A 30% voličů, jak se to říkal, a já to řeknu jinak, budou koukat s otevřenou hubou, na koho nalétli. Je to tak? Přesně tak. Pane Kollere, díky za váš čas, díky za to, že jste dal dohromady techniku, protože já už jsem z toho měl hrůzu. A já vám přeju, aby se vám dařilo psát stejně pěkné články, které si vždycky s potěšením přečtu. No a za nějaký čas si zase takhle popovídáme, co říkáte. Tak uvidíme v rámci možností. Každopádně se loučím s posluchači, bylo mi ctí a dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, tak to byl dnešní pořad s panem Martinem Kollerem a my teď předáme, já se s vámi taky loučím ze studia Beta a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A protože jsme tady hovořili, no tak si pustíme takovou jednu písničku na závěr o jednom takovém zloději.